Na? Už hledám zbytky, ty vole. Dík. Taky máš do zlaté, zlaté jacha, ale jablecha. Já nemůžu ani jedno mluvit, jsem měl. Ty vole. Kamo, já chci dolů! Já chci nahoru. Já chci dolů! Já chci nahoru. Já chci dolů! Dolů! Tak čau. A vy jste teďka šikali. Já chci dolů! Už tam dojel. Ne. Já si dolů. Vítej zpátky. Já zarvám na očkej. Já si dolů. Ne, už jsem tam skoro byl. Už tam seš. Já už. Ne. Jsi taková kunda jebnutá. Jak mu tam vždycky naději, ty vole. Nazar, Maro. Ne, dobrý, jeď, čau. Počkej, já chci jet nahoru, ale teda. Ser na to, Maro. Ne, ser na to. Au. Ne, co si děláš, ser na to. Ne, už dobrý. Ah, ty pištělo. Fuh, ale docela jsem se bavil, Máro. Super, vole, já moc ne.